Ahoj lidi, zdraví vás Peter z NHL. Ještě než tady to video začne, můžeš zanechat like, komentář, odběr, jestli ještě nemáš, no a dál, však už to znáte. Jdeme na to! Nazdar lidi, zdraví vás Peter z NHL a vítám vás u dalšího videa a dneska u první ochutnávky na mém kanále španělských sladkostí a sladných věcí. A nejsem tady dneska sám, budeme s tím pomáhat moje sestřenice Bára. Čau, jsem Bára, a doufám, že to s Péťou přežijeme. Přesně tak, protože tady máme strašně zajímavé věci. Vlastně jsme si vybrali věci, které nám přišly úplně jako nejdivnější. Jo, by nás zajímalo, jak by třeba mohly chutnat. A uvidíme, jak to dneska dopadne. No. Jo, a lidi, ještě jedna věc. Pokud teda se vám tohleto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like a tačítko odběru dole. A můžete se těšit i na vlog našeho tripu na Pico de Teide přes Puerto de la Cruz. A prostě ten trip uvidíte. Ale my se dneska teda vrhneme na tu ochutnávku. A protože nechcem, jak to dělat jenom já, tak bude dneska vybírat Bára všechny ty suroviny, které budeme ochutnávat. A myslím si, že se můžeme na to rovnou vrhnout. Takže co si vybereš jako první? Tak na začátek bych dal nějaký to pití. Třeba tady ten ISO drink. No. To je teda, že bude pomarančový. To je asi nějaký asi energy drink možná, bez takovýho. Unus. Tak to otevři. To se mi vítá. Mě to nusí. Jako, to je tohle. Já tam skoro vůbec necítím pomeranč. Je to bez chuti. Nejsou tam bublinky. A nevím, co to má být. Jestli to má být jako... Myslím, že to chutná jako vitamin. Jako nějaký prostě jako vitaminový nápoj, no. Ale jako... Jako není to hrozný, ale... ale za pět to nebudem. Dobrý, takže to bylo první. Nic moc teda. Dobrý. Pojdem dál. Ajajaj. Tohle tu věc. Nejmenší paměti, co to má být. No vůbec nejme, co to je. Tohle věc jsme vzali úplně jako poslední. Jsme tam jenom šli a viděli jsme to koutkem oka, takže jsme to prostě hodili do košíku. Měli by to být nějaký bramborový chipsy, nebo nevím, něco. Ale nevíme, co to je za příchuť, protože tam je něco jako prostě rozřízlýho. Mě to jako chutná, spíš mě to jako chutná, ale jo, ale... Nevím, co to je za příklad. To není pepř. Jenom obsah, ale já nevím, co to je... Nevím, co je trufa. Sabor trufa. Ale jako je to dobrý, jo, ale... Dá se. A není to nějaký sušený maso třeba? Něco takovýho? To je jedno. Ale je to dobrý. Tak jdem dál. Tak dáme tyhle čokoládové medvídky. Osičok. Osičok, no. To jsou medvídci. Když se podíváš na ten obal, tak on tam vlastně je ten medvídek a ten bonbon, co má, tak ho jakoby, jakože prostě ho vezme a roztahuje. Když se podíváte na ten obal, jak čumte ho. Tadyhle máte toho medvídka a on ho takhle jako prostě roztahuje. Prostě ho vezmu a tak ho roztáhnu. Mu to nevadí. Hlavně, že se ho nevyhodil. To je dobrý. Tohle je dobrý. To je jako marshmallow obalený v čokoládě. Tak tohle je dobrý. To mi chutná. Takže osičok, kdybyste někdo chtěl, máte rád marshmallow. To je pro vás. Tak a jdem dál. Tak teď beru něco já třeba. Dáme si toto. To jsou pendreky plněný consumo de fruta, takže nějakou náplní, ovocnou náplní prostě. Je to docela chemický, ne? Pendreky jsou vždycky. Jsou to prostě takovýhle pendreky a vevnitř je nějaká náplň, ale je to i poznat na tom, jak je to chemicky vyrobený prostě. Co? Jo. Tak jo. A few moments later. Ale to dobrý. Ale všem, jo. Jsi
ještě vybírali maličko. Tak želatina. To je moc nechutné. To nechci. Na čo? Jako, vestuješ. Není to blbý, ale že bych si jich dal třeba víc, to fakt ne, jako. Hej, ten fan se ti dopusí? Ještě jednou to zkus. Ty vole! Tak vyber bar. Fuh, to je hnusný pití, ale fakt. Je, yeah, tak když se smícháš tady s tím chemickým pendrekem. To jsou nádherné palačinky. Ano, tohle jsou výborné nádherné palačinky. Ty jsou už udělaný a zabalený prostě v autu. Určitě jsou čerstvý. Jo, tak to 100%. To bez pochyby, jako že jsou to prostě faldy plněný nějakou čokoládou. Asi ne nutelou. Určitě ne, to by stálo víc. Takhle, je to bohemný jako palačinka. Jo, to zkusíme. Ježiš, fuj. Co to je za mě? To je banán. Hezký, no. Hezký, pěkný, no. Hezký, to je vole. To prostě je látka, které máš palačinku. Fuj. Páda se šla vyblejt. 2 hours later. To pak ne, tohle. Takže beru já zase, já chci to tady to kolu zkusit. Je to, není to, je to prostě kola, nějaká jejich kola, nevím, kola, zero a zucker. Není tam cukr a není tam ani kofein. To bude nechutný. Není to jako kola. To nebylo, že mi to nechutná, mě se úplně zaskočilo v krku. Jako, je to prostě kola bez kofeinu a bez cukru. Jako, není to tak jako hrozný, ale je to prostě... Aspoň tam není vitamín. No, jako určitě to je lepší než to, než tohleto. Ne, ale ono ze začátku, když to piješ, tak to jako chutná docela normálně. Ale pak? Takový ten dojezd, ten nejhorší. Fudá. Stejně v tom je trošku cukru, co? Tak, je to tvoje. Mm-hmm. Takže teď tady máme chips Ahoj. Jestli znáte takový ty výborný sušenky. Baritas. Ano. Tak tohle jsou chips Ahoj, ale jsou v nějaký tyčince. Což nás strašně zajímalo, protože chips Ahoj jsou prostě výborný. To jako nevím, že kdo říká, že ne, tak není můj kamera. Ukaž. To jsou prostě takhle, takhle tyčinka, jenom chips Ahoj, ale ještě oblená čokoládou. Takhle vidíte, tak máte tyčinku a je obalená. Hmm, to je prostě cookies obalený v čokoládě. To prostě cítíte tu, teda, tu chips Ahoj, tu jejich sušenku a ještě obalená v čokoládě. To je dobrý. To nám je chutná, ale... Takže máme tu další chipsíky. Patatinas. Uh-huh. Hranolky. Ano. Hranolky, které jsou extrémně křupavé. Původně jsme chtěli vzít... Původně jsme chtěli vzít nějaký jiný chipsy, ale nakonec jsme se rozhodli pro tady ty... Ty, jak to vypadá? Aha. Myslel, že to bude jako to větší trošku. Že vypadá to jako... Takže vlastně dělá reklama na tom slonu ty chipsy, ne? To chutná úplně stejně jako normální bohemy a slony. Vole, bylo to otevřený. Tak jdeme dál. Krásný růžový drink. Ano. Clipper Fresa Zero. Tohle to je pití, který jsme tam našli úplně, vypadá to strašně toxic.
Jako fakt jako... Ne, jako tam byl džus. No, ne, no, tak to taky ne, ale nevíš, jak tohle to prostě ještě. Ty vole. Co? Já nic říkám, bro. To píče to sprchný. Jak dělí bincový ponožky. No to je tohle z těch tří nejlepší. Což je prosím? Tohle je teď, co? Jsi blázen, konej. Tohle to, když si to čuchnete, tak to smrdí jako ty jelly beans ponožky. Smradlavý. Ne. Jo, ano, ano, jo. 2000 years later. Takže už nám tady zbývá poslední věc. Hnusné želé. Prostě je to želé, takhle. A stálo to, jak to stálo? 90 cent, 80 cent, něco takový. 50 cent. 50 centů, tohle to celé stálo 50 centů. A to se vyplatí. Máme tady mango, marakuju, ananas. Jakou chceš? Marakuju. Já taky, takže tady máš. Voj. Čutá to. Ty seš blbej. To je nějaká šťáva z toho vylela. Ale já nepotřebuji tady smrděl celý kroč. Jako. Ticho, tady se točí. Zlatý hřeb našeho večera. Nachos, který vlastně jsou jakoby avokádo. Takže let's go. Dobre, to dodáme do prdele. Moje. Ale voní to pěkně. Já teda avokádo nejím, jo? Takže to je takový zelený tady. Dobře, no, tak to není jako avokádo, ale je to jako guacamole, ale je to sakra dobrý. Takže jsme to shrnuli. Nekoupujte si želé. Nekoupujte si želé. Rozhodně si kupte tyhle pásky. Ano, ty jsou absolutně nejlepší. Jsou čerství. Bohatý vápník. A tohle si kupte. Tohle. To jo. Osíčok, výborný. A pak sajde to. Chips, ty jsou taky výborný. A tohleto. Buď samotný, nebo tady ty tyčinky. To je prostě topovka a to se prostě nezmění. No takže lidi, pokud se vám tady to video líbilo, tak nezapomeňte dát like, můžete dát odběr a hned zvoneček vedle toho. Napište nějaký hezký komentář. Pokud byste chtěli další video tady se s mojí sestřenicí, tak mi to taky napište do komentářů. A těšte se na ten trip, který bude asi za dva dny třeba. Přibližně, jak uvidíme, jak dlouho mi to bude trvat to sestříhat a vydat. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak like, odběr a mějte se zatím pěkně, smějte se a čau.